A já jsem vám přivezl něco z dovolené. Fotku. To jste nečekali, co? Jste mysleli něco? Tak, já jsem vám přivezl z Chorvatska jednu fotografii, kterou vám ukážu. A schválně, jestli na té fotce poznáte, co tam je. Jo? Tak, poprosíme naší režii, aby nám promítla fotku. Tak, co myslíte, že to je? Kameny a voda. Kameny a voda, no, tak možná mokré kameny, no, trošku blíž. Tak ještě, co zase vás napadá, co by to mohlo být? Co? Pěna. Pěna ne. Tak, napadá vás ještě něco, co by to mohlo být? Dospělí něco napadá? Medúza, ne. Písek, tak já vás nebudu napínat. Je to pobřežní zeď. Jsem vyfotil pobřežní zeď. To je zajímavé, to je unikát, co jsem tam vyfotil. Jsem na tom takhle stál a říkal jsem si, to vyfotím dětem k nám do sboru. To je to nejzajímavější v Chorvatsku, co jsem viděl. Tak, ale abych vás nenapínal, na té fotce jsou dvě zvířátka. Vidíte je tam? Kdo je tam vidí? Jsou tam dvě zvířátka. Poznáte je? Nevím, jak se jmenujou, to jsem ještě nestihl zjistit, ale 100% tam jsou, protože kvůli tomu jsem to fotil. Kde tam jsou? Vidíte je tam? Tak já vám to prozradím, kde jsou, jo? Tady je jedno a tady je druhé. Vidíte je tam teď? Ne? Tady jsou taky vidět. Tady je jedno, taková elipsa a tadyhle je druhá, taková menší. Už to tam vidíte? Ne? Ne? Takže já vám řeknu, co je to za zvířátko, jo? Flek tam vidíš. Tak, teď jsme tady tři fleci. Tak. Takže je tam flek, ano, to tam je, jsou tam dokonce dva. Tak a je to zvířátko, který najdete u pláže, u těch mol, na těch kamenných betonových, úplně všude. Kdo byl v Chorvatsku, tak ví, ano. A jsou to zvířátka, který patří do podobné skupiny, jak u nás máme šneky, nebo hlemíždě. A mají takovou schránku vápenou, která má tvar kloboučku. A to tam právě vidíte. Tam jsou takový dva kloboučky, jakoby, jo, který vystupují, nejsou moc vidět právě. A to je něco jako šnek. A strašně těžký je dostat je z té zdi dolů. Já to vím, protože my jsme potřebovali dostat ven, protože jsme tam chytali ryby a potřebovali jsme něco na háček. Tak jsme tyhle ty šneky, ty mořský, tam to jako odlupovali a jde to strašně těžko, děcka. Fakt, jako oni jsou tak přicucnutý. A já, když jsem je tam tak odlupoval a viděl jsem je a pak ještě před podjezdem, když jsem si to fotil, tak mě pán Bůh něco zajímavého připomněl. Totiž každý zvířátko, který Bůh stvořil, nám může být v něčem velkým vzorem. A víte, co jsem si připomněl, když jsem viděl tyhle ty šneky tam takhle? Oni totiž pod tou schránkou mají takovou jednu velkou nohu, která funguje jako přísavka. Znáte přísavky? To máte doma, že jo? Na auto, na mobil, no, přesně, nebo háček do koupelny, nebo to. Tak oni jako udělají a takhle se přisajou, jo? A teď se na té zdi strašně pevně držej. A mě to připomnělo, ty já se vlastně takhle mám držet Pána Ježíše. Jako veš košile. Mám se ho držet, co to jenom jde. Přisát se k němu úplně. Natěsno. Proto je strašně těžké dát nožík nebo cokoliv ostrého mezi toho šneka a tu zeď. Protože on je tak přicucnutý, tak přilípnutý a my máme být úplně stejně. Přitisknutí, přimáčknutí k Pánu Ježíši Kristu.
Víte, proč jste je neviděli? Protože oni vypadají úplně stejně jako ta zeď. Že jo? A tak mě to připomnělo druhou věc, když jsem tam takhle stál u toho moře. Že když se na nás lidi podívají, tak si řeknou, hele, kde je Tinka? Já nevidím Tinku. Já vidím jenom Pána Ježíše na ní. Jak je to možný? A tam, hele, to není Michal, to už není dávno Michal, to je Pán Ježíš, já to na něm vidím. A taky na Daniela, a taky na Míša, a taky na Karlovi a na druhém Karlovi. A tak mě to znovu připomnělo, že když se na nás lidi podívají, že když se na nás podívá Pán Ježíš, tak máme být tak maskovaní, že nic z nás nemá být vidět. Ale že na nás má být vidět Pán Ježíš. Že s Pánem Ježíšem úplně splyneme. Že kdo se podívá na nás, vidí Pána Ježíše. A třetí věc, děcka, kterou mě to připomnělo, bylo to, když jsem si uvědomil, jak tenhle ten šnek tam žije. On celý život žije jenom přilepený na tu zeď. A tak jsem si říkal, hej šneku, nepotřebuješ si zajít na zbrzku třeba, nebo nějakou zábavu, třeba nějaký kolotoč, nebo tak, nebo dát si dovolenou chvíli. A zase mi to připomnělo jednu věc. Ten šnek potřebuje jenom tu skálu, nic jiného. A tak mi to znovu jenom připomnělo, že my vlastně máme být na tom podobně. To jediné, co k životu potřebujeme, je Pán Ježíš. Nic jiného nepotřebujeme. To je to nejdůležitější. A tak mě to znovu připomnělo, že v Bibli se spoustakrát píše, Pane Ježíši, jsi mi vším. Je to vyznání, které zpíváme v několika písních. I apoštol Pavel to vyznal, kdy říkal, Ježíš je pro mě všechno. Tak, to je to, co jsem vám dneska chtěl říct a budu se za vás modlit, abyste si užili dnešní program. Jo? Pane Ježíši, předáváme ti naše nejmenší, naše děti a prosíme tě za to, aby si z nich dneska udělal armádu šneků, který budou přilepení k tobě, kteří budou vyznávat, že nepotřebují nic jiného než jenom tebe, na kterých budeš vidět ty od rána až do večera. A tak jim v tom pomož, Pane Ježíši, aby tak mohli budovat svůj vztah s tebou, aby tě mohli víc poznávat, aby ti blíž a být na tebe napojení, přicucnutí jako právě tenhle ten šnek. Amen.